Dámy a pánové, pozvu dalšího hosta, kterým je Lenka Dolanská-Vlasáková. Co se ti nezdálo? Ne, to je poprvé, co mi někdo takhle oficiálně řekl, to je hezký. Když jsi totiž tady byla minule, tak jsi si stěžovala, že na Dolanskou neslyšíš a když tě vyvolávají v ordinaci, takže sedíš dál. To je pravda, ale teď už ne. Už jsi si zvykla? Už jsem si zvykla. Tak proto jsem ti tam dal oboje. To je hezký. Aby jsi jako nestěžovala. Tady, jestli mohu nabídnout? Já pro mě, aha. A prosím, ty toho budeš mít letošním roce hodně, zalez do spacáku či matky v trapu, tam hraješ taxikářku, že jo, někde? Taxikářku, no. A dobrý, jsi tak rozářil. Jo, protože to bylo skvělý, protože já jsem hrála poprvé vlastně takovýho jako kluka. Jo, to je holka, která je holka z vesnice a vlastně řídí auto. A mně to přišlo úplně výborný, protože já jsem taková jako vlastně taková křehká bytost, většinou jsem hrála takový ty éterický bytosti a tady jsem měla pořád džíny a takovou jako vytáhanou bundu. Výborný, výborný. Jo. A ty řídíš ráda? Jo, jo. A zvládneš při tom hodně věcí? Jak to myslíš? Že tady, když jsi vyprávěl Jiří Vejdělek, jak jsi takhle jedla na zkoušku žen v pokušení? Jo. A no. Pamatuješ si na tom? Ne, vůbec. Jak jsi připravovala během cesty? Tak intenzivně ještě zastavili policajti za to, že čteš za volantem? To jsem dělala. No jo. Tak vidíš to, tak to si nepamatuju, opravdu. No, a on ti potom vyjednal trojnásobně vyšší pokutu, myslím. Ježkovi, zrak je to hodnej, ale no to si nepamatuju. Ne jo. Vidíš to, takovýhle věci zapomínáš. No, tak myslím tím, že s tebou asi je veselý. Ty jsi měla vůbec veselý život, ne? Dětství veselý. A to si jaký poslední. No ne, my se můžeme i podívat na její veselé dětství. Aha. Jak? Jak jako, tak podívej, jak to u vás bylo veselo na vás. Ježkovi zraky, to je krásný. Že jo? No tak to je vtipný. Ty šaty byly úplně nesnesitelně nepříjemný, protože ty byly z toho krepsilon. Já to nenosil, nevím. No, to buď rád, to si prostě na sebe vzala, mě si takový jako neopren na sobě, kterým se strašně člověk potil. Jo. A to je můj brácha, to je hezký. A tam ta je moje teta, ahoj. Jo, takhle. No a teď jsi si vyrůstala hodně u dědečka s babičkou, kteří na tebe měli čas, ale a byli ekonomové, že ty jsi tak jako tamhle, to je samý zubař. Nevím, jestli víš, všichni zubaři tam. A tak u vás ekonomové, ale ty jsi tak nějak jako utrhla. No u nás nebyli všichni ekonomové. To no, byl můj dědeček, můj tatínek, maminka, ta má zemědělku, to je jako ne. Jako nebyli všichni ekonomové. No. A ta vlastně dědeček byl geolog a byl profesor jako vlastně na gymnáziu taky a teprve potom vlastně, když začal pracovat jako státní úředník nebo pak by jako, jako ministr, tak vlastně jako se věnoval ekonomii, ale jinak jako vystudoval přírodovědnou fakultu. No já jsem hlavně myslel dědečka Františka Vlasáka. No to o něm mluvím. No a to byl jako, to byla známá osobnost. Tak já nevím, jestli znají mýho dědečka, ale tak jako pro mě to byl dědeček. Byl i v českým století. To je pravda. A jo. To je pravda, jo. Hrál ho Olda Vlach. To jsem měla hroznou radost. Že jo? No, tak to bylo hezký. Jo, já tady mám tady originál, teda nemám tady pana Vlacha. A máš dědu? Je, to je můj děda. No, teď to říkám, že to je děda. A odkud máš ty fotky? To jsou takový naše ty nebyla doma, když jsem zabila návštěvě zrovna. Hodně soukromý fotky. No, tak ale slušilo ti to tam. Ty čepičce. To byl dědeček. A ještě mám i babičku, jestli chceš vidět babičku. No. Mě to radost udělá. Že jo? Pojďme ještě na babičku. Ještě babičku. Která vlastně má vlastně vliv na to, že... Ne, to není moje babička. Není babička? To je moje prababička. Prababička, jo, vlastně, pardon, prababička. To je prababička. Jako, tam, pardon, já měl akorát fingra s monoklem, jako, a tady... Jsou takový hezký fotky, no tak já tě trochu závidím. No to dobře, no. My se známe asi díl. Jo, tak. To ani ne, tak ale... Praha, Uherský, no to je jedno. Ale... Ne, ale babička měla hodně vliv na tebe. Její zásluhou seš herečka. No to je pravda, to je pravda. No, moje babička měla takovej... přestože ona byla teda jako chemik, jo? Ona měla několik chemických patentů. Ale moje babička byla jako, myslím, že velmi empatická bytost. No. A ta třeba jako mě někdy, když jsem byla na gymnáziu, řekla, jestli nechci vlastně jako hrát. Jak na to přišla? No to nevím, to jsem se jí zapomněla zeptat. Aha, dobře.
To opravdu jako nevím. A sama ona mě poslala na takový kurz, který se jmenoval Máte talent, přesvědčte se. Jako riskla to? Riskla to. A já jsem tam tať odjela a oni za mnou přišli a řekli, že jediný z těch 20 lidí, kdo tam je, tak talent má, tak to jsem já. Tak to bylo zase hezký. A třeba mýmu bratrovi, který jako vlastně studoval filozofii, řekla, že si myslí, že má být ajťák a je ajťák. Jako babička prostě... Jako jste dělali, co chtěla babička. Ne, to ne, to ne. Já mám pocit, že prostě jako v něčem byla jakoby taková nějaká vědma. Jo, a ty jsi taky k ní odešla, ne? Nějak bydlet s babičce, s dědečkem, v 17 z domova, no, jo. S tak... Krosnou. Přesně, ano. Pubertálně jsem zbalila dějiny umění a to, na tom jsem byla závislá. Na jako všech 10 dílů všech od Pichuana? Ano, přesně. To jsem nacpala do Krosny, do zbytku jsem dala oblečení a odešla jsem k babičce. A to je hodně svazku. To je, hodně. To se ti tam těho oblečení moc nevešlo? No nevešlo, ale to bylo jedno. Ale já jsem prostě na tom byla prostě úplně závislá. Jsem byla šťastná, že to mám. Já jsem stála tu frontu před tím Odeonem, který byl v celetný, abych jako koupila si ten díl, co mi chybí. Myslím, že nějaký mi chyběl, byla jsem z toho hodně nešťastná. Pětka, nebo čtyřka, nebo pětka. Jasně. No. A s tím si šla, když jsi z domova jako... To bylo jako pro mě jako důkaz toho, že jsem jako dospěla. To jsem si vzala ty nejdůležitější věci. No, dějiny umění. Dějiny umění, no. Kurz přežití. Něco takového KPZka, jako moje. Ano. No. A pak jsi šla na Damu? Tam jsi uspěla na Damu? Zajímavý spolužáky jsi měla? Jo. My jsme byli teda úžasný ročník. No, tak když... třeba jmenuj na mátku, jestli tady se to nějak nepropojí. Jo, dobře. Tak Martin Mišička, Ondra Sokol, Saša Rašilov, Bára Munzarová, Kristýna Frejová, Sabina Remundová. To jsou skoro všichni z hereckých rodin. To je pravda, taky si všichni mysleli, že já jsem taky z herecké rodiny, že jo? Jako, že jsem dcera Honzy Vlasáka, takže to mě jako doteďka jako pronásleduje. Jo, vidíš, to mě ani nenapadlo. A Hynek Čermák taky? Ne, Hynek ten byl rok pod náma. Jo. Ten vyprávěl, že byl do tebe zamilovaný celou Damu, jako všichni, byla nedobytná. To už je dávno. Já tam v té době ještě nebyl, jak jsem o to přišel. No. Ale říkalo se to, no. Ale to už je dávno. Co, jako, že jsi nedobytná? No, a že jsou do mě všichni zamilovaný. Ale já nevím, jestli to byla pravda. Ty jsi zvěnoval jenom tomu herectví. Asi jo. No ne, no já bych to bych, tak... Abych vysvětlil, my tady máme to, myslím, první role. Která? No to až to tam naskočí, tak to možná... No tak to je strašně vtipný. No. Tak tady mi je 17 a to jsem byla ještě na gymnáziu. Já totiž, jak mě babička poslala na ten kurz, to máte talent, přesvědčte se, tohle. No. Tak tam ještě jako byl jeden mladý muž, který pracoval na Barandově jako asistent režie a když to skončilo, tak za mnou přišel, jestli bych náhodou nechtěla jít na jeden konkurs, že paní Plívová Šemková vypisuje konkurs na film Houpačka. No a já jsem ten konkurs teda jako vyhrála a hrála jsem tam tu hlavní roli, no. Dobrý. Jo, dobrý. Já ty spolužáky potom chápu. A... No tak tady jsi taková pěkně taková baculata. Ne, ale zrovna jsem těhotná. Tady zrovna hraju, že jsem těhotná. Hraješ, že jsi těhotná. Myslím tě, jak ty jsi bydlela během Damu u dědečka s babičkou? Jak to dávali? No nedávali. Myslím, jak dlouho jsi tam vydržela? Já bych řekla... Asi tak jako 4 měsíce, možná půl roku, ale spíš ty 4 měsíce. Jak se z dlouho do noci učila a svítila si, tak jim to vadilo? No. tak nějak. A nebo nebudu jmenovat všechny tvé úspěchy, přeskočím k tomu, že, jak jsme se tady bavili, ty hraješ s manželem zase v řadě představení, jako tady se hádají zadarmo, teda za peníze, nejvyšší, tak vy taky v řadě představení. Mně se strašně líbilo, teda musím říct jedno zejména, tady máme fotku tam jako, to je z Perfect Days. No jo. Tam teda myslím, že byl Honza Sladkej. Teda jako, on hrál taky. Tak, jako on tu moji nejlepší kamarádku hraje úplně skvostně. Jo. Já si myslím, že to je... on jako je výborná bůzna. Teda to jako to je... on je prostě úžasný. Jo, vyprávěl nějaký, jak se tam říká, že má nějaké líné spermie nebo tak něco si pam... Nejpomalejší a nejmenší množství spermií na světě a s úplně nulovou pohyblivostí.
tam říká, takže my nikdy, Barbs, nikdy nebudeme rodiče. Takhle mi to tam říká. To vím, že se lidem líbilo, to se smáli hodně. No, prosím tě, vy máte sporu dítka, která se vydala uměleckým směrem. Tamhle bylo řečeno, že hlavně, aby to nebyli umělci, nebo nejmladší syn Zlatý zubař. A u vás se to nějak nepovedlo, že jo? Tak zatím nepovedlo, no. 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 Je to pravda, no. Tak... Kolik pokusů už nevyšlo? Tři. Ze čtyř. No ne, tak Sofie je malířka a Málka je kostýmní výtvarnice a návrhářka. A Maximilián je herec. No. A mimochodem, jako vlastně poslední Šimonův film, jako tak tam Maximilián hraje. Že my jsme takhle že jako naše z vás... Děti pracují naše děti už pracují spolu. To je pravda. Takhle vy to máte. Takže další generace. No já jsem si říkal, že bychom mohli pozvat, abys to tady měla veselější. To už je za mnou jako ta čtvrt hodina. Bože, to uteklo. Jo. Já jsem neříkal, že tady budeš... Já jsem říkal, že budeš takhle, jak budeš výmluvná, ale... Nic. Můžu pozvat. Můžeš. Dámy a pánové, dalším hostem je Maximilián Dolanský. Syn. Co? No jo, no. Si myslím. No a vy spolu hrajete, i tatínka jste k tomu, myslím, přibrali, teda tvého manžela, v Krajině O, říkám to správně, nebo Krajina O? Tak, nula. Krajina nula. A tam hrajou známení herci a jejich děti, říkám to správně, to opůl. Jako vlastně ta původní idea byla tak, jako že tam budou hrát děti herců, který měli takový dramaťák, který se jmenuje Haranti na prkně, a jejich rodiče tam budou jako vlastně hrát. Jo. A pak jsme zjistili, že těch rolí je tam víc, že potřebujeme všichni alternace, takže jsme jako přibrali i jiný jako vlastně kolegy, ale i pak jako vlastně vy jste na to dělali konkurs, že jo? My jsme na to dělali konkurs a jo, to je pravda. A já jsem tam vlastně byl dřív než maminka teda v té inscenaci. No. Jakože ty jsi tam dostal maminku? No, to si nemyslím, ale... Vlastně asi jo, no. Tak asi jo. Ne, ty můžeš říkat jako cokoliv, to si pak řeknete po cestě domů. Nebo no, ale... maminka, ona na tom jako konkurzu přímo byla a byla tam jako taková výpomoc právě pro Adélu Stodolovou Laštovkovou. A pak vlastně následně já jsem tam dostal roli a pak nakonec maminka za mnou přišla doma a řekla, tak tam budem spolu. A já, boží. Ne, ale je to krásný. Jo, ale to je ale nějak o pubertě a o vztahu mezi dětmi a rodičema? O dospívání taky a o vztahu, no. Vlastně takový setkání dvou generací. Je to ze života? Je to hodně ze života. Jo. Je to hodně ze života, jako já jako úplně nejlepší vlastně jako reakci jsem dělala u Táni Wilhelmový, když z toho šla jako se svýma dvěma synama. A ona říká, prosím vás, a kdo jako z těch rodičů jsem se ptala těch kluků? A oni říkají, no ta bylinkářka, ta Ezo. A ona, no ne. A oni říkají, mami jo. A ona, ne, já jsem určitě ta ne, mami, ty seš ta Ezo. Jako. Že vlastně jako myslím, že to jako je hodně, že tam zrcadlí vlastně ty naše jakoby, takový jakoby prototypy toho mateřství a toho otcovství a těch vztahů s těma dětma. Ale jako jenom chci říct, že jako my tam tak jako vlastně sekundujeme, že to je vlastně jako jasně, její. Jasně, a pro mě ty tam hraješ co? Já tam hraju takovou paní. Super. Jaká je tvoje profese? Já... Foodblogerka. Foodblogerka, já miluju prostě paštiky. Jelení, konkrétně. Konkrétně jelení paštiky. Nesnáším jeleny neboli muže a lovím je. Muže nebo jeleny? No, to je jedno. No, to je prostě jako ten jelen je obraz, jak říká Adela, posledního bílého evropského heteráka. A já je prostě střílím. Ona totiž všechno zvládne sama. Jo, já jako všechno zvládnu. A velice dobře. No. Jasně, foodblogerka. Ty jsi takhle přes internet... Je maminka takhle přes sociální... Samozřejmě, ne. Maminka to moc nejede, myslím si, jako internet a tak. Jako co se týče třeba sociálních sítí a tak. Jako. Jasně, a když něco potřebuje, tak si vygooglí. Jo, no tak to samozřejmě to zvládá. Děkuju. Tak děkuju, aspoň to. Na maily odepisuje. Jo, to nepotřebuje asistenci. To zvládá perfektně. Ale samozřejmě jsou takový chvíle, jako
jak se to, ale tak to se vždycky nějak vyřeší, že jo? Ale to si neber vůbec. Ne, to? já se za to vůbec nestydím, jako protože jsou to 3 dny, co jsem volala svý kamarádce, která mi poslala takový link, jako abych udělala na čem to bylo? Já nevím. Na Instagramu, abych dala like, jo. No. Tak jsem jí volala, jak se to dělá, že jo. Já vím, že to je jako prostě absurdní. A máš doma 4 děti? Jo, 4 děti, no tak ale volala jsem jí a říkala jsem, hele, babička volá babičce, prosím tě, jak se to dělá, tak mi to vysvětlila. Takže dneska už dáváš lajky? Ne, to jsem dělala před těma 3 dnama. Já, ale ty máš výhodu, že můžeš sledovat své děti? Na Instagram třeba. No, můžu. To já si tak všecko můžu, ale nedělám. Můžeš je lajkovat. Ne, ale já jsem někde četl rozhovor s Maximilánem, jeho se ptali na herecké vzory. No. A on odpověděl, mý herecký vzory jsou rodiče, tatínek s maminkou. Ale ono to tak jako je... Starý rozhovor, no tak. Ne, já si na tom trvám asi. že to jsou oni. Z rodiči krásný vztah a spolupráce probíhala hladce. Jo? Jo, jako nebo co se týče krajiny nula, tak já mám pocit, že my jsme nedošli k nějakému zásadnímu problému. Jako při zkoušení třeba, nebo tak, že bychom na sebe řvali, že takhle to bejt nemá a tak. Myslím si, že jsme vždycky našli nějaký jako hezký východisko. Nebo měla jsi nějakou jako krizi? Já totiž mám pocit, že jsme to zvládli. Začínám potit, ne? Promiň. Takže krize nebyla. Ne, nebo z mý strany aspoň tak jako ne. Nekřičeli jste na sebe. Ne, to ne. Ale přitom jak maminka říká, že umí, jako nebo při výchově, že se ne, uměla. To maminka umí velice dobře. To. Já neříkám, to člověk už jenom přijde domů a poznají to na obličeji a tak se rovnou otočí a zmizí. Ale pak třeba jenom slyší, jak maminka řekne jeho celý jméno a vím, že je to v háji. No. Jako celý jméno je špatně. Celý jméno, když jakmile se ozve Maximiliáne, tak vím, že jsem něco jako, že asi něco není úplně v pořádku. Ale... Takže u všech to tak jako je, jo? Jakmile to není Sovča, ale Sofie? Amélie, Johane, Antoníne, to asi moc neříkáš, ale... ale Johane stačí, podle mě. Takže jsou pak nastoupený a maminka? Jo, ne, tak pravda je, že Lenka v nějakých rozhovorech říkala, že je radikální matka, taková, že si zakazovala dětem televizi a když si hrá, tak pouze s dřevěnými hračkami. Ono se to tak postupně rozvolňovalo, jako... Nebo mám pocit, že třeba Sofie jako fakt zažila tohle a Malka už to měla trošku mírnější, já už jsem byl vlastně jako docela úplně v pohodě. Ty už jsi měl co? No já už jsem... Televize byla třeba? Televize byla, ale pohádka byla jenom jednou, jedna denně. Za rok? Ne, za rok ne, jedna denně, maximálně. Ale jako, že bychom mohli surfovat po internetu a tak to moc ne, to potom teda až, já nevím, my jsme to měli nějak přímo daný. V 9 letech jsme dostali telefon. V 15 letech potom následně počítač, protože jsme nastupovali na střední školu, tak aby se měli na čem jako pracovat. Ale vím, že v 9 letech to byl telefon, protože to bylo většinou jako, že už jsme jezdili sami domů, navíc jsme bydleli daleko v újezdě nad lesy a v školu jsme měli na Praze 5, takže to bylo jako hodně složitý s tou dopravou, ale no potom vlastně už, tak jako já už jsem byl fakt jako takový jako v pohodě, že jsem... Ve 12 ještě dostali ten netlačítkové. To potom já jsem měl trošku takovej průser jako na základce a tak, že s tím telefonem, že jsem ho měl vlastně spíš tak jako furt v ruce a hledal jsem možná nějaký věci, co se hledat nemají. To jsou který? No ne, tak ve 12, když má člověk přístup k tomu internetu, tak není složitý si najít spoustu věcí, že jo? Takže... Jo, tak na Wikipedii hodně. Ne, jasný, ale... No a tak to jsem potom teda dostal tlačítkový telefon. To byla velká rána. Jako za trest paši. No, za trest, ale teda mě to fakt jako pomohlo v tom, že já jsem jako najednou vlastně jsem se tak jako odstřih od všeho, ale potom stejně, nevím, 13, 14 jsem měl zase zpátky jako normálně dotykový telefon s přístupem na internet. To dohnal, no. Počítačový hry? Počítačový hry, ale k tomu já jsem zase osobně neměl nikdy. Jo, takhle, takže. No ne, mě se, když Lenka někde vyprávěla, co teda děti mohou a nemohou, tak to zakončila poslední větou a vůbec jim to nevadilo.
Ale ne, ale co se třeba týče těch počítačových her, tak to já jako sám osobně moc nemusím. Nebo já nevím, nikdy jsem jako se nedostal do takové fáze, že bych u toho proseděl hodiny. Jakože jasně, jakože něco mě třeba zaujalo, nějaký hry jsem si zahrál, ale jasně. Nikdy to nebylo, že bych u toho seděl. No. Ne, když člověku vrátí ten dotykový telefon, tak to jasně. Vůbec nepotřebuje. Jsem byl vděčný a říkal počítačový hry. No já jsem si, že spolu chodíte do divadla a že Lenka tak se dojímá v divadle, třeba na Malýho prince a tak dále. A vy, že se tak na ní díváte jako... No, já si myslím, že spíš, když jdou jako rodiče společně do divadla a už třeba se jako jenom kouknout na nás, tak já je slyším, i když jsem v zákulisí. Oni jsou velice aktivní diváci, tak to je možná jako to. Jak vypadají aktivní diváci? Jak vypadají? No, reagují krásně a někdy až trošku přehnaně, ale myslím si, že je to právě jako super. Ta energie z nich, jde z nich božská jsme energie. Jsme přející, jako. No, ano. A co když si, už... Co si po tím mám představit? No, že se snažím hodně. Že člověk jako vidí, jako no tak jako kolega se snaží, že jo, tak trošku mu to nejde, ale já si to dokážu představit, co chce, tak jako se směju. Jsem podporující. Vásko, víš, o čem mluvím? Jo! Kolega se snaží, jo. Jo, takhle, takže jako hodně nahlas, jako... Jo, jo, jo. Ale Honzík se směje ještě víc nahlas než já. No já nevím teda, já si myslím, že se tak jako udržujete oba dva stejnou úroveň. Krásný, ty jsi taky vybral herství. Na herství je krásný, že člověk dost často se mění. Teda jsou lidi, co se neradi převlíkají, co se, že jo, make-up a tak dále. No to je otřesný, no. Jo, jsou lidi, kteří rádi podstupujou. Tak to bylo šílení tohle, no. Je. Yeah. A co ty? Aspoň víš, jak bude maminka vypadat časem. No, to doufám, že se mi nepovede tohle. Tak to byl teda jako neskutečný zážitek tohle. Tak tohle to dělali asi 9 hodin. Vypadala jsem jak želva, že jo, nějaká stará želva. A když mě uviděl Filip Renč, tak toho vomili úplně, protože jako se zastavilo natáčení. Ještě to dělali Alici Bendový, jako jo. Takže my jsme jako takhle z toho karavanu po těch 9 hodinách vypadli v tomhle stavu. A samozřejmě se zjistilo, že se to nedá natočit, že jo. Takže to zase z nás jako asi 2 hodiny sundavali, aby jsme to prostě přetáčeli celý, no. To bylo peklo tohle. Krásný. Nádherný. A to je to, jak z toho máme ten odlitek na chalupu. Jo, to je ono. To je maminčin v obličeji takhle. A máme to tak jako za oknem. Vypadá to trošku děsivě. Je to hodně děsivě. A to je sádra, nebo co to je? Sádra. Jako když se setmí. No. Tak je tam tohle. To bych se počurával dneska. Ta hezká, pak máme ještě jednu taky, když už si teda tak jako děláš ty výlety do budoucnosti. A... No a to vypadá už líp, co? A tak to je lepší, no, tohle, no. To doma nemáte? Ne, to ne. No ale hezký, tak jo, aspoň víš, jak mamince, co se může jednou přihodit. Mimochodem, za chvíli, no. Vy když jste s Honzou byli u mě, tak jste vyprávali o svatbě. A to jste prý spískali vy? Jako, že jste přinutili rodiče, aby se po mnoha letech vzali? No, tak to já si teda nejsem úplně jistý. Takhle, oni to házejí na vás, děti? Oni to házejí na nás, no, tak... Pravdu. Já si myslím, že to spíš bylo tak, že my jsme do nich hučili furt, nebo jako malí. Si pamatuju, že já jsem hodně hučil do táty, kdy si jako mámu konečně vezmeš. A potom nastalo takový jako asi 3letý období, kdy jsme na to tak jako všichni zapomněli. Ne? No. A pak najednou přišel covid a my jsme všichni byli tak jako spolu a byli jsme spolu moc a byli jsme spolu jako dlouho a byli jsme zavřený na chalupě a potom se to nějakým způsobem začalo rozvolňovat. Já si pamatuju, že jsem se vrátil z nějaký narozeninový oslavy s Olomouce, maminka mě vyzvedávala na nádraží v Kolíně a jenom já jsem si sedl do auta, ještě že jo, po oslavě, tak jako jsem tam tak seděl. Maminka mi řekla, v pátek se budem brát a bylo pondělí. A já, jasný. A ona, ne, ale já to myslím vážně. A já, mami. A ona, ne, doopravdy. Zizi. Tak to z nás tady pěl. Vy se budete brát. A ona, no, my jsme se včera s tátou dohodli. A já, aha, a kde? A ona, v Křinci, na zámku. No, tak jo, já nevím, no. A pak to jako bylo, no. Bylo to ale krásný.
No hezky jste to zvládli. Takže byla svatba, je to hezky, že počkali, až z toho budete mít rozum. Jo, jo. Tak mě bylo, mám pocit, 14, nebo no, těsně vlastně, no, ne, 14 mi bylo, skoro 15. Čili si říkáš, že jsi se vracel v nějaké vztahu, ne? Ale to ne, to byla narozeninová oslava. Já jsem nemluvil konkrétně. No, pojď. No, ne, no, ne. Jasně. Dobře, narozená slova. A ty jsi vždycky chtěl být hercem, nebo je... Vzpomínám si, že rodiče vyprávěli, že máš takové ušlechtilé zájmy, že jsi chtěl být záchranářem nebo ochráncem přírody. No to jo, ale tak to mi bylo 7, že jo? Já jsem miloval jako zvířata, jako malé. První knížky, které já jsem přečet, byly encyklopedie a tak. Já jsem měl celkově rád prostě zvířátka, no. A chtěl jsem, a moje nejoblíbenější zvíře bylo tygr. Takže jsem se jako malej vždycky chtěl stát jako... Tygrem. Ne, tygrem ne. Na toho jsem si hrál, kradl jsem šunku z lednice a tak. A schovával jsem se pod stolem. A, to si hrál do dneška. No a kdokoliv mi to chtěl třeba vzít nebo něco, jak jsem na něj vrčel normálně. A to dělal do 6, no. Byl jsem... Mám pocit, že jsem konkrétně říkal, že jsem tygr bengálský. Že se vyskytuju na hranicích Číny a Ruska a... Ne, ale to bylo krásný, no. Tak chtěl jsem být zachránářem zvířat nebo nějakým způsobem jim jako pomáhat, ale z toho potom nějak sešlo, no. Jasně, pak bylo herectví. A taky sportovec jsi byl, ne? Ty jsi dělal gymnastiku Dělal jsem gymnastiku, no. A parkour? Jezdil jsem na skateu, tak no, to pak nějak s herectvím, tak všechno odešlo. A byl dost nebezpečný záležitosti, ne? Jo, dělal, no. To jako točení přes hlavu a tak, to bylo zajímavý, no, viď? To si maminka nemyslí, že bylo zajímavý. Hele, jak bych to řekla, Johan Antonín mě naučil, že to, co dělal Max, to byl slabý čajíček, takže já jako vlastně, když řekne, že on dělal nebezpečné věci, tak mi to nepřijde. Protože Jožin, jako co mi za svůj 12-letý život už ukázal, co se dá, jako, tak... Myslím tě, a co se dá? Všechno. Všechno, co ti ani nenapadne. Právě, že mě nenapadá. No to, bože. Tak třeba, například. No. Domáhal se toho, že bude se mnou čepovat benzín. Což dopadlo samozřejmě, že se celý oblil naftou, že jo? Jo? Ztratil se nám několikrát, ale tak jako, ale... že jsme měli pocit, že jako plave někde jako v rybníce. Ale to se jako třeba otočil, on nebyl. Ale tam on je problém, že on byl hodně malinký tady v tu dobu, kdy se ztrácel. No, to byly třeba 4 a máma, nevím, máma se začala s někým povídat, takhle se otočila, on tam nebyl, že jo? A no, nebyl prostě, takže no. To bylo dost složitý. No, a pak jsme ho třeba našli jako u auta, on tam stál, jo, byl takovejhle, jako on byl takový statný, pořádný, prostě Johan, jo. Měl takovej baťůžek ovečku na zádech a jenom řekl, kde jste, já teď na vás čekám. A my ho hledali po celém koupališti, že jo. My dva užvaný, že jo, my jsme byli úplně už na nervy. Já jsem to taky nes hodně těžce, no, tady tu situaci, no, to si pamatuju. Někde flákali? No. Byl vykoupaný, tak čekal u auta? No. Nebo on se neustále slíkal, jo? Neustále se slíkal. Tak. Takže jako prostě třeba jsem s ním byla jako v restauraci a říkám, Jožinku, ještě se oblečeš, vem si botičky, takhle jsem se schýlila pro botičky a nebyl, jo? Takže s číšnicí jsme prohledali celou restauraci, ještě dol v opatru níž byla další restaurace, tu jsme taky prohledali, zase nahoře tu restauraci. Až jsem vyběhla ven a on prostě se mi schovával za autem, on běhal po parkovišti a prostě takhle jako tam se schovával, jako prostě ten prostě malý statný prostě tohle stvoření. Takže já jsem ho chytla, tak já jsem, do ty si to pamatuje, to mi říká, mami, to bylo teda hodně nespravedlý, protože já jsem ho chytla, skolila jsem ho takhle k zemi, kousla jsem ho dozad. Matka lvice, no. No, protože já jsem jako... Já myslel, že tím zakázaným internetem to skončilo. Tak my jsme měli hodně volného času, Dejlo. Nebo Jožin, že jo? Já jsem jako, myslím, že jako poměrně jako klidná bytost, ale tomuhle tomu jako dítěti jako se mi stalo, že jsem na něm klečela, jako v dětském centru, jako to. A křičela jsem na něj, jako nikdo z tvých sourozenců, nikdo mi neudělal to, co ty. Protože on jako třeba tam vyžíral ty bonbonky, že jo? Já jsem říkala, nemůže, Jožinko, nedělej to, prosím. Ne.
okamžitě. Jako. Byl ještě strašně rychle. Pak jsme chodili do takového mateřského centra. Jeho sourozenci. Mateřské centrum, děti si tam hrajou, my holky si pijeme kafíčko nebo háčkujeme, jo? Taková ideální dopoledne. No. Tohle dítě, já jsem se otočila a on byl pryč, že jo? Našla jsem ho třeba o dvě patra níž, jak se sápe k morčatům, jo? Jo? Nebo, že je prostě, protože to bylo ve školce, tohleto mateřský centrum, vloupal se do jiný třídy a prostě tam rozkládal prostě jejich hračky, ale třeba žral vosk a takový jako různý věci, jako jo. Prostě on dělal neskutečný, jakoby, neskutečný věci tenhle. Ten. Takže jako Maxíček, jako to. Zlatíčko. Vůbec, nepamatuju si, že by bylo něco nebezpečného nebo šílení. Nevím. Myslím tě, co myslíš, že z Johana bude? On je geniální muzikant, takže já si myslím, že zubař nebude. Takže tudy. No ne, to já si no. taky nevím, Maximilánovi, že odešel z domova, že jo? Maxíček odešel, no. No, no ale tak, já jsem chtěl. No tak jasně. To já taky. Jo. No, jo, odešel, no odstěhoval jsem se. Teďka čerstvě vlastně v srpnu. Jak to nesli? Vlastně jako to přede mnou skrývali, mám pocit, že to nesou jako velice dobře. Táta nám ještě s tím stěhováním pomáhal, mě tak jako poplácal potom po zádech a řekl, tak to tady mějte krásný, a pak mi máma volala, že jí brečí na rameni, že tam nejsme. Takže já nevím, no, jako já přímo jsem se s tím jako nesetkal teda, ale jo, samozřejmě, i mě ta rodina chybí jako nějakým způsobem. Jak kam jsi šel? Do Davids jsem se přestěhoval. Ale byli ze ségrou. Na Hanspalku, právě bydlím s Amálkou. Ty jsi se odstěhoval od rodiny k ségře. No to ne, my jsme, ona ségra taky teďka scháněla bydlení a já jsem si řekl, že mi bude 18, nějakým způsobem to jako jsem schopný jako se jako uživit, tak proč to neskusit? A se ségrou jsme to takhle dali dohromady a hledali dlouho byty, až jsme nakonec jeden našli a... A dobrý. Přesunuli jsme se tam, no. Nemusí to volat domů, že jo? No. A je to fajn tam mít tu ségru, já si myslím, že my máme oba dva takový podobný rytmus a není to, ty jsi dneska neuklidil kuchyň, ne, to fakt jako to u nás neprobíhá, že oba dva se tam vlastně potkáme večer a ráno vždycky a jenom se tam potkáme večer, hele, sorry, já jsem to neměl čas uklidit, no, v pohodě, já taky ne, dobrou noc, dobrou, no. Jako úplně jiný než doma. No, tak doma člověk přišel, čekalo na něj jídlo, dva psy. No. Maminka uklidila. No, to zase, tak jako, to ne. Takový ty společný, ne, jako místnosti, to samozřejmě, ale můj pokoj, to je furt stejný, to je jedno. Jasně. No a vy budete spolu hrát nějaký hezký představení ještě další po krajině? Kdybyste měli už takový rodinný podnik trošku. No... Jako zatím jsme nad tím nepřemýšleli. Že by si jako ale... do čeho obsah, že by si zase vyřídil nějaký konkurs pro maminku. Uvidíme. Když se bude snažit. Ale ne, tak my vlastně spolu tak jako sdílíme vlastně jako ty divadla trošku. Jenom teda dvě teda zatím. Jako v krajině nula na Fidlovačce hrajeme spolu, ale v celetný já jako oba dva hrajeme nezávisle na sobě, právě i s tátou, i s mámou. Je to třeba vtipný, že my jako nám tam Jana Janěková mladší zařídila jako studio mladých umělců pod divadlo Verze právě a máme tam pod tím dvě inscenace a jsme hrozně, jako nebo já osobně jsem třeba hrozně vděčný za tohle a je to jako super. Ale je to třeba tak, že my hrajeme od 4, skončíme ve 6:45 a vlastně v 6:30 už tam je táta, který hraje představení po nás třeba. Jasně, takže máte to, volno a můžete no, paru. No, anebo se jdem podívat, to se mi taky jako... Stane. Párkrát stalo, no. Taky se párkrát stalo. A jde to, jako rodiče. Jde to. Hrajou dobře. Ano. Tak ať se vám krásně daří. Děkujeme. Lenka Lesáková, Maxime Radovanský.